Ahoj, vítáme vás u Let's Play připravované hry Ptáčci, která je další hrou do série poměrně úspěšné hry Foxy. Taky nám to bude trochu o paměť, ale je to přece jenom trochu strategičtější, není to jenom o paměti. Ale když trošku je, jako Foxy si tady musíte pamatovat nějakou sekvenci, kdežto tady tu sekvenci vytváříte vy, na rozdíl od Foxy tady vytváří hra, ale nejde o čísla, jde o druhy a o barvy. Respektive roční období, protože ve hře jsou 4 roční období a 4 ptáčci. Jimiž jsou? Sova, datel, červenka a holub. Tak a vy se snažíte naskládat za sebe do balíčku, kam diskartujete ty karty, které získáváte, sekvenci ptáčku anebo sekvenci ročních období. Podle možností a podle karet, které vám zbydou v ruce, se případným zahráním může ta sekvence ještě na konci toho kola změnit. Ty kola se hrajou celkem 2. Tak jo, já myslím, že se do toho pustíme, můžeme případně říkat nějaký další informace ještě v průběhu hry. Tradičně. Okay. Váš tak začíná tím, že vezmete si buď tu jednu kartu do ruky, anebo rovnou dvě, ty jdou na discard. To pořadí už se nesmí měnit a nesmíte do toho už líst a musíte si pamatovat, v jakém pořadí ideálně tam dáváte ty karty. Tak, já si vezmu dvě karty teda s tím, že můžu se vždycky rozhodnout, v jakém pořadí je na ten discard odložím a ještě dokonce k němu můžu přidat libovolné množství karet z ruky, takže. Tak, což teď asi neudělám a asi to udělám teda takhle. To je vlastně občas výhoda na odbírat si ty karty, že jo, do ruky, protože pak když si dáváte ty dvě na ten discard, tak si tam můžete přehodit nějakou libovolnou z té ruky a udělat si to kombo silnější. Na druhou stranu vzít si dvě karty a to udělat nějaký zvláštní pořadí, je to není po směru hodinových rodiček. Jsem proti směru, že? Jo, rád taky. Nevadí. No, tak to bude celý zmatený. Dobře. Já si vezmu asi jenom tohle do ruky. Jsi tendenci zahrát, tak zdobre. Takže dobře. Kolo končí, jakmile narazíme na stopku. Jedu, co? V tomto našem zvláštním protisměru hodinový krtiček pořadí, ano. Tak jo. Okay. Jakým způsobem to vzniklo? Prosím. Dobře. Tady je stopka, proč je tu stopka teď? Protože je to špatně. Dáme ji tam, kam patří. Okay. Já to otočil teďka. Co jsi to měl? Já ty. No a ty tak budeme hrát dál normálně. Jak už, takže nepospěl. Já teď hrajem už normálně. Dobře. Ať se děje, co se děje. Taky já jsem vynechal teďka, ale to je Mirek. Ježiši, já jsem to teď. No pana. No, moje paměť. Já už teď taky nevím, co tam mám. Ne, myslím, že tuším. To dokáže být dobrý, no. Schopnost data na konci se může hodit. Takže karty, co vám zůstanou v ruce, zároveň na konci toho kola můžete zahrát jako nějakou schopnost, ovšem jenom jednou, každý do toho ptáčka. Jo, pardon. Se nám to blíží, no. Okej. Okay. Souvěděvoj záchranář, co? Skopíruje to nejmenší body, co jsi dostal nějaký prázdnýho rámečku. Přijde, že záchranář jako na konci hry spíš. No jo, no vlastně, záchranář úplně na konci. Ha. A je to. No, přemýšlím, že bych si rovnou... Ty máš poslední tak teďka. Jo. Tak, teď se dostaneme do druhé fáze té hry, kdy všechno probíhá na záznamový takovýhle arch stírací v podstatě, i když je to stíčka, OK. A tam se zapíšou vždycky na konci každého z těch kol to skóre. Když ty teďka končíš, tak já jsem první zapasuju, takže dostanu 2. No, já tak můžu pasovat, takže bych dostal 4. 4 bys dostal. Když budu teď každý prostě jenom poslední tak, že? Jo. No ne, tak rád, dokud nepasuje, že můžeš si pak brát karty dál. Jo, jasně. No, to je dilema. Vlastně tady s tou destičkou tam je další propojení, co se týče toho Foxyho, protože zase vrací do hry prostě smazatelná nějaká destička s Fixou. Tak jako ta série to furt jako ctí. Já pasuju. Tak já jsem už tady byl. Okay.
Taky pasu, takže beru... No, ale že mě dostalo 4 body, já to věděl. Ale dostaneš 2, já dostanu 0. Ale na druhou stranu budu poslední, kdo bude vyhodnocovat, takže... Takže já budu první. Kdo bude vyhodnocovat. Takže jdem dělat řadu, jo? Jo. Takže teď se otočí váš balíček, vložíte si karty přesně v tom pořadí, v jakém jste je tam dali. Nesmíte provázat pozici karet. A tady v téhle fázi ta hra občas má tendenci se jako roztáhnout na tom stole, co jsme tak jako zjistili. No jako dá se to ještě tak udělat do dvou řad. Dá se to udělat úsporně, že to tak ty uděláte víc na husto. Tak. Řada pokračuje nahoře. Já si to taky udělám do dvou řad. Jako nezvykle teda. Trošku. Jen tam jedna. Tohle je prostě na konci tady. Takže já tady prohodím jedno pořadí, je to tak. To použiju to datla, takže já se to tady škrtnu. Takže já je takhle. Zahraju datla. Jo, až to vlastně jako ten, kdo pasoval jako první, protože dělá pechy, takže pechy se to vlastně nejvíš. Takže tohle tady prohodím sem. To bylo za datla. Jo. OK, jinak si spokojený. A s červenkou můžu dobrat kartu a někam ji přidat, což může jo. Být jako blbý, ale taky ne. Tak to asi udělám. Si ji přidáš kam chceš, jo, takže můžeš s ní když tak neudělat set, takže to můžeš v pohodě. Holub. Čekej, ale to budu mít. 4 holuby nebo 4 ty. To je fuk. Není to skoro jako to sem. Praštiku hoď. To je fuk. Dobře. Takže... Takže pokud to správně chápu... Tohle ty jedničky mám... nejsou sady, musí být aspoň ze dvou. Takže 4 podzimy. OK. Jo. 4 tady podzim. Ten holub teda tím pádem nic. Holub nic, ale červenka je 5krát. Dobře. A 5. A 5 sov. 5 sov. Tak. Čili dostanu 3 odlety. Jasně. 1, 2, 3 a dostanu. A dostaneš červenku. Což jsou takovýhle úžasný malý figurky ptáčků, který si můžete potom tady dát na tu ceduli. Oni tam sednou a machrujou, že... Jsou za 3 body. Jsou za 3 body a že jste byl jejich nejlepší šéf. Tak. Jako kdyby to už nemohlo být lepší. Tak jsou gumový, takže můžete i žvejkat. Tak jo. Já to vyhnucu já, tak já tady mám sbírku datlů, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poštý. 7 datlů se mi podarilo. A potom tady mám sovy, ty jsou teda za 4. A potom tady mám holuby, ty jsou taky za 4. Dobře. A tím pádem 3 odlety taky. A dostávám oboje dvě tady figurečky. Přičemž doufám, že mýho datla už nikdo nečekl. Tak, kolik potřebuju na to, abych bítnul tvoje holuby? Málo. Máme za 4. Za 4. Musel mít 5 holubů. Což asi je jako řešitelný. Mám 3 sovy, to je málo, ale když si tu sovu hodím sem, vykašlu se na to. Ty jsi to pochopil? Ne, když jsme to hráli poprvé před 2 měsíci. Tak, takže, teď ty efekty. Sovu nemám, ta červenka... si líznu kartu. OK, jdu to zkusit. Takže hodím červenku a líznu si tady kartu. Tyhle ty se mě zahodí. Já jsem měl použít. Máme datla. Červený datla. No, to nic moc. Musím to někam dát. Úplně nechci holuby, no. Já teď třeba došlo, že jsem trošku promárnil. Kolik ty máš na července? 5. 5? Že jsem promárnil efekt, kdybych totiž zahodil datla z ruky, tak jsem mohl změnit pozici nějaký karty v té lajně. A kdybych si na to vzpomněl, tak bych si samozřejmě tohoto datla hodil k datlům, abych skrval za 8, bohužel jsem se na to nevzpomněl, ale je to moje chyba. Ale chyba mi se člověk učí. Takže bych měl už v pětnosti vzdělat. Takhle. No, jo, jasně, já můžu změnit pozici, to znamená, já si tady za toho, co to je za datla, tady paměťově to teda ještě furt zůstává zajímavý, stejně jako ta Foxina, a až na to, že tady prostě musíte pamatovat tu sekvenci, kterou tvoříte z těch karet a myslet na 4 roční období, případně 4 druhy ptáčků a to, jak to tam dáváte. A myslím, že čím víc hráčů, tím vlastně třeba i líp nebo hůř, protože ty karty se víc obměňují v té nabídce a vám třeba potom přijde líp nějaká kombinace, se kterou dokážete líp pracovat. A zase je super nechat si něco na té ruce, abyste využili tu schopnost té karty a provedli nějaký ten efekt. Na druhou stranu ty karty nejsou stavět do dalšího kola, takže nemá smysl si jich tam jako syslit zbytečně moc.
Co mě třeba se líbí hodně už tenka, když jsme to testovali poprvé, tak je to, že ty jak si zaskoreš něco, tak víš, že i kdybys to někdy v budoucnu udělal jako lepší, já třeba kdybych někdy zaskoroval ty sovy za víc než za 4, tak už se to tam nenapíšu, jakmile ten box prostě vyplněný, tak už se nedá přepsat. To znamená, že je tady takový chytrý rozhodování, co budu vlastně všechno skorovat v prvním kole, protože já jsem při jednom testování jsem si poskoroval skoro všechno v prvním kole a do toho druhého kola už jsem měl jakoby hrozně málo věcí, na kterých jsem se musel soustředit. A v té době se na to dávám pozor. Takže jako to mě jako zajímavý rozhodování, co všechno chci vlastně v tom prvním obodovat. Protože potom už se na to nemusíte dávat pozor v tom druhém kole. To mám raz, dva. Jsem udělal jenom tři věci, ale udělal jsem teda i holuba, takže mám celkem jako pět zaškrtnutí a zbývá mi teda oskorovat pět věcí. Jak jasný. Je to hotový. Dal jsem si silnou zimu a nakonec jsem teda udělal tu červenku, ale chudá červenka. Teď zvířela, teď ještě nemám. No. Kdo tady umí míchat? Já ne. Můžu to zkoušet. To je mě dlouho, tak to pak vystříhnem. Tam si timelapse. Tak je to tak, takže druhý kolo začíná, ten, kdo pasoval jako poslední, což jsem já. A já jsem se kouknout, co všech, co jsem si obodoval a co ještě ne. A můžu si do toho pustit asi, jo, dobře, tak já jsem tyhle dvě. Kláči. Dobře, sovičku taky vezmu. Sorry. Cholup. Zajímavé. Teď se budu hrát trošku opatrněji, no, protože tam už nevycházejí ty karty, co bych chtěl. Co mi teď děláte? Je to jenom konfliktně. Pechy, proč mi tady vycházejí ty holuby pořád? Na Jirku taky. Na Jirku taky. Mirku taky. Dobře. Tak jo. No vidíš to. A to tam na kraji zobu. Hele, holub. Ale jenom jeden, ale. No, ale s tímhle tempem to prostě nemůžu zvládnout. Jdeme se na to vykašlat. Takže, takhle. Yes. Holuby. Počkej, nejsi na řadě. Nejsi na řadě, fuj. Tak jo, jak jsi to vem, ne? Jen jednu do ruky, jo. Bože. OK, no. Počkat, jsem já. Já to chci štět. Já rozmýšlám, rozmýšlám. Pod your... Dobře. To tam pořád mám, podle mě. Tady bych se potřeba podívat na scénu na vrchu. Zůvan. Ty tam pro mě ticho. Děláš hrozný ty datle, ty mě. Co si tam datle? Překvap mý datle. Sedm datlů, to asi ne. Počkat. To asi ne. Ale flopy jsou fakt fajn. Jsou, no. Je, jak to udělat? Jo, takhle bych to mohl ještě probíst. To je zlý. Armáda červenek. OK. Já jdu do toho. Wow. Tak to tam wow. Ne! Uf. Tak to vůbec nejdeš na tohle. Jede na píči. Sušený. OK. Lepší než tušený na tohle. Tady to. Efekt červenky je, že líznu tu kartu a dám ji kamkoliv? Aha. Jo. No, nevíš, jaká karta to bude. To nie je zlé.
A vždycky se dá hodit někam, kde neudělá set. Jo, právě. No. To by úplně... Uf. No a kdybych tam na dvě, tak si se zavařím. Tyjo. Kolik ještě kart? Zavřený hlub. Půlka asi. No ne, tam na... to ne, to je půlka. No, i když možná. OK, dobrý, jdu do toho. Uf. Takhle, tohle tam dám. Tohle tam dám. A jsem vrytím. Myslím, že pechy čte v mý mysli, co tam chci dát. Doha je, proč chodit tyhle věci. Ale to začíná. Pořád se mi ptát, ale ne to, co potřebuji. A ještě jsou úplně v jiný době. Tady je takhle. Půjde to tam. Jako aspoň dohodně, co zase mi hodí. Takhle to dám. Aha, dobře. Teď nevím. No, teď jdu já. Ne. Ale ne? Jo. Já. Ne. Já. My ne. Dobrý. Ne, jo. Já, ty ne. On. Uf, to je situace. Proč takže... To lepší nebude. Ne, prosím. Ne, jdu se nejbrát věci, co vůbec nepotřebuji. Oh. Je to tak. Jsou dva pečený holuby. Jsme u konce skoro, už jsme velice nízko. Prosím, jo, to vydá. Ah, jo! Ne, to se nedoplňuje, to se nedoplňuje, po stopce se nedoplňuje. To je právě na to... Proto tam je karta stop, ty zahodíš prostě a jdeš dál. Stopka, pecho nezastaví, bacha na silnicích. Když to už nejde, tak pojedu, ne? OK, takže ty jsi hrál? Jo. Takže já pasuju, protože já tady už nic nechci. No ne, nehrál. Pechy polo mě odkryl. Ne, vlastně jo. Ty jsi hrál, on vyplňoval po tobě. Takže, já pasuju taky. No ale jo, takže já mám 4. Takže ty máš hlavně. Takže já mám nic. Ano. No já si vyhodnotuju první, což není tak bezva, ale jelikož stejně už nemám žádný efekty a nemůžu na nikoho reagovat, tak je to vlastně asi v pohodě. Tak, teď schválně si tam je fakt, co si myslím, že jsem to udělal. Já to stavím už po několikátý velice netradičně, pro lidička jedu. Takový tam mnohem méně, než jsem myslel. Já jedu ze spoda, zprava, jedu ze spoda nahoru a zprava dolů. No jo, mně se to vyzná. Jo, já se to vyzná. Já jsem v pohodě. Ježiš, to jsem takhle málo, jo. Tak dobře, počítaj. Taky mám. Takhle posunu, tak. Dobrá, takže já to mám jednoduchý. Mně jediný, co zbývá vyhodnotit, je sova. Mně si pak vykopíru to nejnižší, což budou dva body. A mám tady 4 datle, což předpokládám, že je málo, to jsme asi 7, že jo? 7 datů, ano. Pak mám tady 2 za léto, 3 za podzim. To asi jenom jako zima. A mám tady 6... Se bere sovu. 6 sov. Dobrý, tak sova bude. Vypadá, že nikdo nevítne. A pak tady mám trapný 4 holuby. Já budu pro poslední. A vlastně nevyužiju tu sovu, protože už nemám kam co vykopírovat, takže vlastně si to jenom doškrtám v klapy. A... Já zahraju holuba a dám si 2 odlety. Potom tu mám 3 datly. Potom tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 léto. 3... ne. 6 jaro a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zimy. Pechy zimy za 7. Pechy je hodně na ty období teda. Tak, potom 20. Okay. Tak, já tady dělám červenku, takže ještě předtím, než budu dělat sety, tak se líznu kartu. Jo, že z toho spodku právě. A dám si ji do svý linky a jim je teda prd. Takže ji šoupnu třeba sem nakonec. Dobře, třeba sem, ale nic, stejně se s ním nic trofí nestane. Jsou pasy? Ne, co jsou trofí? Jo. Tím trofí pádem je i docela škoda. Tak ti jako, no. Měl jsem tady ještě připravený dotla, ale jakož tady stejně nic nechci přesouvat, takže mi je k ničemu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 podzimu. Tak. Tak jo, takže... Já tady mám teda ještě 3 léta a...
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 let, pardon, 3 jara, 7 léta. A kde byl sakra ten? Je, to jsem si měl nechat, já jsem si chtěl nechat tu sovu. To je škoda, možná bych si hned vykopíroval něco někam. Každopádně mám teda 3 další odlety. 1, 2, 3. Tak jo, a jdem skórovat. Takže sečteme teda za ty jednotlivý období, za všechny ptáky, potom součet za ty pasování body v těch dvou kolech a potom odlety. A trofie, 3 body za každý tady zvíře. A součet je... Já mám 73. 52? 64. Tak to jsem to úplně nezmršil, jsem myslel, že to bylo... A já nejsem zase tak špatný, jak jsem myslel, že budu. A to je výhra pro mě. Dobře, no takže takhle nějak se to hraje. Mně se tam líbí jako několik věcí. Jednak to, že vlastně člověk si musí pamatovat, co tam dával. Mm-hmm. Ale vlastně nemusíte vědět jako přesně. Potřebujete vědět, jako co v tu chvíli sbíráte, vlastně co tam chcete dát jako další. Jasně. A případně v co jako přejít. Protože že tam jsou často momenty, beru 2 karty, říkám si OK, dám tam ještě jedno holuba a druhou kartou si rozjedu třeba podzim. Mně se hrozně líbí právě, jak se berou ty karty na ruku, takže si tam vlastně můžu postupně, i když třeba nemám zrovna něco, co bych zahrál, bylo by to dobrý, tak si vlastně připravu tu půdu na nějaký dobrý tah v budoucnu. Mně přišlo, že nikdy nemusíš přemýšlet o kombinaci obojího, jestli prostě je to červenka s létem, ale vždycky mi šlo o to, jestli tam mám poslední léto nebo červenku a podle toho jsem to jel. Když jsem prostě šel po zimě, tak mi bylo úplně jedno, co tam bude jako. Jo, na druhou stranu, ale ve druhém kole zase už nezbíráš třeba ty období, který už si skóroval, že jo, třeba. To je pravda, no. A měl jsem taky pocit, že v tom druhém kole mnohem víc bereš jako po té jedné kartě, protože už se potřebuješ na něco zaměřit a nemůžeš brát cokoliv. To je pravda. A to první kolo ti umožňuje jako brát si v podstatě cokoliv. To právě přijde fajn, jak to končí tou jednou kartou, nebo tím, že každá karta má ty 2 elementy, tak já jsem si právě třeba říkal, jasný, teď nevím, čím začnu další jako řadu, ale vím, že to mám na výběr prostě třeba červenku a léto. A takže jsem si už mohl jako vybrat, co si rozjedu jako dál. A to se mi líbí, že to jako není, že ta hra to nelimituje, máte prostě možnosti, i když se nejste jistý, čím chcete pokračovat. Jo, aspoň víš, co jsi v tom prvním kole skóroval, že to máš před sebou, takže jo. Se ti jako nemuselo úplně stát, že se pustíš do něčeho, co už máš jako hotový. Do toho já třeba jsem hrozně takový, nechci říct povrchní, ale já jsem dost na ten vizuál a mě prostě baví ten vizuál. Jako je to barevný, vypadá to dobře na tom stole, je to celý jako roztomilý, příjemný. Ten vizuální styl je bez pochyby jako Foxovej, co se týče té ilustrace toho stylu. Jo, no je to stejný autor hry a je to stejný ilustrátor, takže to je vlastně celá tahle tvůrčí dvojice. A zároveň krabička je stejně velká a taky tam hraje nějakou roli paměť, ale myslím si, že tady je to už mnohem víc jako o strategii. Když ve Foxy je třeba zajímavý to, že tam musíte vlastně se snažíte odhadnout, jak dobře si to pamatujete, vlastně tak trošku sázíte na svoji paměť. A tady vlastně svým způsobem taky. Ale přijde mi, že to je jako udržitelný ta informace, co jsem si tam dal. Občas jako nevím, jestli tam ty holuby jsou 4 nebo 5 za sebou, ale myslím si, že to většinou není až tak jako klíčový. No, jasně. Ale vím, že tam prostě teď odkládám holuby a tím pádem se tam snažím dát další, anebo teda řeším, hej, holuby tam nejsou, vezmu si něco jiného do ruky, co budu potřebovat později, nebo tam už teda začnu skládat po dvou kartách něco jiného. Protože mi přijde, že tam je vlastně zajímavý to, že tu jistotu, že si tu kartu odložím na později, mě ale vlastně stojí jednu kartu, kterou nezahraju. Protože optimálně v tom tahu můžu hrát jako 2 karty. Je to tak, no, já jsem si tak furt sesil jednoho datla. Měl jsem moment, kdy jsem ho tam chtěl použít, ale říkal jsem si, že změnit pozici karty může být občas hodně klíčový moment, který jako nahraje nějaký bod navíc. A je to fajn. A ty karty, nebo obecně ty efekty můžu jako dopomoct k tomu, když jsem něco neudělal úplně ideálně, tak jako trošku mi pomoct napravit tu moji chybu. Zároveň třeba ty figurky, tak to mně se líbí, že to je taková jako závod, že není tady interakce mezi hráči, ale přesně to, jak se ty lidi berou, to, co ostatní třeba potřebují, aniž by o tom věděli, případně to, že si pak můžete předhánět, kdo teda u koho zůstanou ty figurky, tak to mně přijde jako je fajn element, jak tam dát nějakou interakci mezi jako hráči navzájem. A mně přijde, že ta nabídka, jakože v té nabídce, kde jsou jenom 4 karty, ta interakce je vlastně jako brutální úplně. Že když vidíš, že ty po někom sbíráš to stejný, tak si jako dost hájí. Tak to jak ví, že... Tak si říkáš, dobrý, tak to abych to ukončil a začal dělat něco jiného, protože tohle se ke mně nedostane. Ne, ty mi to bereš. Já jsem tady měl puku nahnáno, protože mě se zdalo, že oba dva jste začali ve chvíli nějakou sbírat jako datly. A já jsem nechtěl přijít o ty 3 bodíky, o tu figurku, ale naštěstí jste nestalo. Asi se tam dá jako vypozorovat, co sbírají ostatní v tom prvním kole, a víš, čemu se díky tomu vyhnou a co bude jenom tvoje de facto.
V tomhle tam ta interakce a to jako nutnost sledovat ostatní jako je, pokud chcete mít slušný skóre a zároveň vlastně po prvním kole nebo obecně je i dobrý koukat k těm ostatním hráčům, co už jako skórovali, o co se jako nemusíte bát a zároveň nějaký skóre se snažíte jako beatnout, abyste získali třeba tu trofej nějakého ptáka. No. Je fakt, že já takhle dopředu nemyslím, ale jasně, pokud chcete, tak můžete, je tam ta možnost, což je fajn, prostě přehledný, dávat takovou další vrstvu. Mně ta hra prostě celkově přijde hrozně taková příjemná, na to po mně to není zase tak jako náročný, má to dobrý herní čas a já jsem fakt... Ta hra to asi okolo půl hodiny, no, což... Což je fajn, podle mě. Což je fajn, ještě to, už to není úplně filler, si myslím, půl hodinka už je jako docela dost času. Pořád si myslím, že to je takový jako další filler. Mě bavíš, slyšel jsem lidi, co říkají, že Bílej hrad je hodinový filler, tak já už nevím, co je vlastně filler. Ale jo, jako Bílej hrad, když se ho zahrajeme za půl, tři čtvrtě hodinky, třeba ve třech, když už to máme víc jako najetý. To jsem taky minulé podařilo. Jako rychlý, tak, jo, jo. Tak jako je. No. Asi to může být. Tohle si pořád myslím, že jako je filler, stejně jako Foxy, já myslím, že mu to jako tolik delší není. No. Tak jako tolik ptáčkům. Máme rádi ptáčky. Jo, těšíme se na ně, budou kolem poloviny roku. A jsme těšili. Snad se těšíte taky. Okay. Ostatně tohle video vám mohlo i krásně posloužit jako takový videonávod a případnýma dotazama se obrejte do komentářů. Děkujeme moc za zhlédnutí, děkujeme, že nás podporujete, případně šíříte osvětu a sdílíte náš kanál a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky. Ahoj. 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 Tak jo!